A to já bych řekla takhle, já bych dělala. Svítí hezky. Takže jestli vás můžu děti poprosit, tak tady jsou připraveny pastelky, papíry a můžete začít malovat. Já vám to teda řeknu, jak to s tím Martinem vlastně bylo. Po tomto zážitku se Martin nechal pokřtít a opustil armádu. Začal sloužit Bohu. Na tento svátek se peče svatomartinská husa a pije se svatomartinské víno. Je to... Večer, já slyším, že mě někdo hledá, volá, tak jsem se rozhodl přijet se na vás teda podívat a zkontrolovat vás. A chci se zeptat, jste připravený na pořádnou zimu? Ano! Protože já jako svatý Martin na bílém koni doufám, teda, že někdy přivezu tuto zimu i pořádnej sníh. Tak a abyste se zahřáli, tak pro vás mám nějaký sladkosti, tak kdo chcete, tak můžete, já vám balíček dám. Pomalu, takhle přistupujte ke mně. Tak, to máte mňamku.
abyste se trochu zahřáli. Ale já neslyším děkování teda. To já si to pak domluvím s Mikulášem ještě.